Oslavě, pěkný den. Pěkný den. Vidíme tady muže, kteří dokázali ve své kariéře běžet třeba 59.25. Jaký je váš vysněný čas? Tak, hodina 25. Hodina 25, to by byl osobní rekord? Jo. Hodina 25, osobní rekord, to je hozená rukavice všem závodníkům a to je chvíli, kdy 9 minut zbývá do startu dnešního závodu, 9 minut, než se podíváme mezi další a další účastníky dnešního dne. Aneška Drahotová, juniorská mistryně světa v kůzi, letos elitní desítce na olympijských hrách. Richard Bednář je připraven? Samozřejmě. 1.25 nebo lepší? 1.25, ale i líp by to A i nakolik líp? 1.23, jak těžko se stahují ty poslední?